Ahoj Freak, zdravím vás z Defy u 26. části Let's Play na hru Tomb Raider. A... tady už jsem byla, ne? Možná, že hodně z vás teda mi píše, že už se blížíme ke konci a já se s tím nějak nedokážu psychicky vyrovnat. Což je u mě absolutně normální, protože se s konci nedokážu dost dobře vyrovnat. Tady jsem určitě byla. Nebo ne? Tady jsem se vylepšovala věci. Mám průstřelný šípy na brnění. Oh my god. Místo bez návratu. Po tom táboře Lara nemůže využít rychlého cestování. A to já jsem nikdy nevyužívala ani. Blá. Já se bojím. A nemačka. A už asi jdu do toho chrámu, nebo co to je? Já tam nepůjdu. Já jsem se rozhodla, že tam nepůjdu. Okay. Let's go. Let's do this shit. Kde je to stuha? What? There are no heroes here. Only survivors. Himiko's dangerous, Matthias. She's angry, she's vengeful, and she has real power. A mere mortal for a queen. Pustíte hajzla. Aha. Ah, už se zlobí. Co jako? Musím najít cestu, jak se tam dostat, že jo? To bylo asi nějaký špohání. Tam ne. Jo. Hello. Součástky. What the fuck am I supposed to do? Jenom použít tu kladku. Jak mi o tom hodně lidí říkalo, já to prostě nevím, jak se dělá. Tak. A teď jako co? Teď jako tamhle na ten čutrák. Tady to se baví. Naštěstí to šplhání. Když teda Larinka nepadá. Já to vidím. Tady mám jít, probuch. Asi skočit prostě, skočit, jumpy. Hopsky? Že bych ještě musela tady všechno oblejzat. Prostě museli udělat na schvál, jako bych se tam nedostala lehce. Oni nás nebudou chtít zabít. Motherfuckers. Harry, jdu do baráku. Bim. Ne? Tady jdeme vyrazit asi něco jiného. Počkat. Jestli se dostat někam nahoru, potřebuji vyrazit tady tohle, ale teda já to mám vyrazit, tak teda fakt nevím. Skákat dolů rozhodně nebudu. Musíme to dvakrát. Thank you.
Fine. Oh, fucking logic. Bum, bum, bum. Jako kdyby to tady bylo naplánovaný všechno, že jo? Že mi to má všechno spadnout na nos. I'm totally lost. What the fuck am I supposed to do? Aha. Proč mám lézt na ten zvon? To je parádní výhled. Ježišmarja! No. To je blbá situace, to je fakt pitomá blbá situace. Marinko, já nevím, kam máš jít. Ale prosím tě, už někam jdi! No, ale aspoň, že jsem se zasekla. Pane bože, on fakt, já nevím, kam mám jít, fakt. Ono se to ještě převáží. To je pitomý, tohle fakt. Co udělá ona na tu hladině? Laro, prosím tě, nepadej, já jsem se rozhodnul, kam tě teleportnu. Můžu využít teď toho rychlého přesunu? Já nevím, kam skočit. No tak budem to muset prostě vyzkoušet, no. To tady, že jo, pak, ale zase na druhou stranu. Ano, nemůžu prakticky vůbec nic dělat. A já nevím. Bruce Lee. Já potřebuju tamhle skočit. Že jo? I don't know, fucking hell shit. Ona si něčeho tady nechytne. Bože můj! Zajímalo, kam ona celou dobu chtěla jakoby jít. Tak zkusíme tamhle. A okej. Okay. Lara, watch out! Oh, God. Heading your way. We did everything we could to slow them down. Thanks, Reyes. Get to the boat. If I'm not back. We're not leaving without you. Ajojo. We'll be waiting. Odjedete. Son of a bitches. Ow. That must hurt. Voda! To jsem nečekala, jako. Takže Laře není ale zima. What next? No. Jsi špatně, jsi špatně. Šplhink je špatný. Já nevím, jak se mám dostat. Tady musím tady vyskočit. Larinko, počkej. Víš? Nahoru? Ano. That's what I want. Co to je? Nějaký speciální žebřík? Aha. A už jsme zase vevnitř. A to je jako ten chrám už, nebo já nevím. Ne, já vůbec nic to nemám dělat. Jo, tady je vás ještě. Co to je? Ta budova se hroutí. Já musím asi sem. Co se mi to kinkla? Já nic nevidím a... Co se děje?
What the fuck? Už to nejde. Si vystřím akorát všechny šípy. Máme nějaký světlo ještě. Ale to je mi úplně k ničemu. Laro, prosím tě, don't be fucking stupid. Já nevím. Oh my god. Tam se musím dostat. A nemůžu to nějak přeskočit? To asi těžko, že? Tamhle dolů už to už jsem přešla. Prosím se tady. Už? No, to je teda výborný. Laro, what the fuck? Tak já pořád testuju, jako co mám dělat. Ono to bylo prostě nějaký zaseknutý, protože to prostě bylo takhle. Byl to nějaký bug. Well done. Někdo mi sem zase já třesky blesky. Já nevím, komu to konc. Dolů asi polezeme. Ne, Larinko, dolů! Ty co, prosím tě. Ah! Like dusted. Bang. Vestibul Zikuru, to nové tábořiště. Fajn, to máme nový tábořiště. To ještě teda dlou... To je ještě asi dlouhá cesta. Já se podívám, kolik mám těch součástek. 400... 403. Já chci ty výbušný šípy, a šíleně chci. Nemám. Nejsou. Umřu. Tak jsem v nové krásné místnosti. Kde plápolá oheň, tady si zhoupneme asi. Shut up! To je ten nepříjemný. Nesnaču. Strašidelný. Larinko Wes. Furt nějaký šplhání. No, ale prosím tě, až vyskočíš, tak se zahákni, jo? No, tak. Bože můj! Fuck it! Oh my god! Who is doing this shit? Motherfuckers! Ah! Vybrala špatnou cestu, co? Počkat. Larinko, potřebuji, abys to přeskočila. Pro mě. Do it! Oh my god. Už tam bude, už tam bude? Kde máme vlastně bejt? Tady? Jo, jsme tady. Jdi do háje. To je ona, ta Yamata Yas, vstup, vstup, zastřelíme hajzla. Ježišmarja, musím jít blíž, musím jít blíž. Ale kudy? Tady mi to furt bude foukat, furt mi to tady bude foukat. Proč chodím jak připosranej? Aaaa! No i tady jsou vojáci, jo, to jsem nevěděla. Proč tady jsou vojáci?
Proč nám zapálený šípy? Do nožičky. Já myslím, že to bude tak snadný. Shut up! Ono je moc dobře, nejde zabít. Oh my god! Ah! Hezky pěkně, Larinko. Mě by zajímalo, jestli to můžu jakoby nestihnout, že ta hama tady do ní fakt vstoupí, když tady budu se prásit a chlápka má strašnou dobu. Tam je ještě nějaký neokradený. Já pak potřebuji okrást, protože asi jich tady bude víc podle mě. Co se děje? Hnána větrem! Mě to je, já je nechci tady. Oh. Tak to je průši. Kde je Lara? Lara, neválej se tady, sakra. No, já to můžu. Nemůžu. Co mám dělat? What am I supposed to do? Já bych jenom chtěla poslat jako bombu. Ono je to zamáčklo, ty hajzdíky? Jo. Ale jsou tady nový. Oh, fuck me. Okay. Co se děje? Oh my god. Ah! Tohle se pak vždycky bojím. A tohle taky! Skvěle, skvěle, skvěle! Ještě někdo? Anybody? Anybody? Jenom na mě střílí, nebo co? Děje? To je strašná bitva. Ještě jak se ploužím. To je hrozný bitva. Tak tady ještě. Oh my god. Musím jít. Mám se vraždí. Dělej! To jsem animačka nebo co? Nemohla jsem. Oh, fuck it! Kam střílet? Kde je u vás ještě? Já tady někde u vás ještě. What am I supposed to do? Houby mám dělat asi. Já bych jí tak strašně ráda pomohla, ale já nemohu. Nevyskočím. Co mám sakra dělat? Teď ti to bolí, já nemůžu s tím vůbec nic dělat. Já nevím. Oni jsou tady na to? Tady. Ne. Upsi. Motherfucky. Přeskočí to Lara? Jo, aha.
Oh, lala. Podceňuju tvé síly, Larinko. Tady musíš jít. Tady musíš jít. Zase? Co to je? To zase ten velký, s nima neumím bojovat. Who the fuck are you? Proč na něj jdu s tímhle, absolutně nechápu. Proč na něj jdu s tímhle, tak taky nechápu. Jak asi vidím, tak pochodeň mi taky nepomůže. Já nevím, koho střelit. Aha! Naštvali jsme ho! Naštvali jsme Maďu! Naštvali jsme Maďu! Naštvali jsme Maďu! Střel ho! On je nějakej, teď zrychlil, protože je strašně nasranej. Dá se dostat dozadu asi podle mě. Nech mě bejt! Nech mě bejt! Nech mě, já nechci! Oh my god! Nechci z toho spát, prostě, nebudu. Oh shit, špatně jsem trefil. Co mám dělat jako? Ještě ho jako mám nějak dozabít. Oh my god, já tady pokrádám prostě lidi. Co mám udělat? Ah, tohle. Oh. Já jsem nebyla připravená. Ještě jednou, tak počkat. Yes! On ještě jede na mě? Aha, druhý kolo. To není fér! On mi pomáhá? Fajn. Proč mám tu louči? That's not fucking funny here. That's not fucking funny here. Ravno utočí proti ním, že fajn. Šípky mám, ale ne zápalný. Nebo jo? Ještě napíme. Ještě snad nějaký volný srpný, nebo já nevím. Upsí, upský, upský. Pojď! Oh my god, to se mi trefilo. Come on! Ty vole, to bylo dobrý. Tref se! Tref se! A mě smeknul. A mi smeknul. Hodnej, hodnej kluk je to. A mluví na mě. Oh shit! Ty jo. To nebylo příjemný. Já zase vezmu jenom zbraň. Vydupej na mě! Au, au! Tak to bolelo.
vždycky, když ho obejdu, tak mi to trvá strašně dlouho. Oh, no jasně! A mě chytil, a mě chytil, a zahodil. What the fuck are you doing? Yes! Shit! Ono už to není snad neplatí. Do těch zad. Nevím, co mám dělat. I'm screwed. I'm fucked up. I'm screwed. Dělej, Laro! Prdele. Oh my god. No, fine. Počkej. Nestoupej na mě, ty blbe. Ježišmarja, už mě to unavuje s tím obrem, jako fakt. To už vážně radši nějaký. Nech mě bej! Už asi umírám. No jako dělat tohle to znova fakt bych nechtěla. A mě nesnáší, já to vím. Proč tady chodím? Ah, finally. Finally I'm going to do this. Ubij ho k smrti. To je nehnusný. Tohle byla fakt bitva, jako. Jako to není konec. Musím si říct tady spoustu věcí. On byl strašně nesmrtelný. Šípů tady potřebuji spoustu, fakt jo. Ani nevím, jestli mi pomohly ty granáty. Každopádně já to tady asi ukončím a budem pokračovat příště, doufám, že se mi to nějak uloží. Já ještě čeknu tady kousek dál. Ono by se mi to určitě neuložilo pak a byl by to průšvih. Já jdu, už jsem tady u té koule. Není to už konec, když... I don't know. Tak já s tím... Bacha, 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 laro, laro, laro! Třeba nevím, jestli to hraju já, nebo jestli to animačka. I don't even fucking have a shit about it. Aha, co jsem měla udělat? That was stupid. On mě takhle zabije takovýhle vůj. Já si myslím, že už to bude konec. Už to dojedem. To by bylo blbý, kdybych to rozkouskovala. Poslední bitva s tím blbečkem by byla až teď. Jako další čas. Come on! Hey, aha, we know it! Já jsem zapomněla střílet, takže to jsem pak střílela já. Aha. Bude trvat asi dlouho tohle. OK. Já musím mačkat asi kvěčku. Spacem to přeskočím. Skakuju. Yes! Dohaje!
do pekla. Co mám dělat? Jo. Střelha, Laro, ještě jednou sakra čertu fucking fix. A nezraněná, než střel do nohy? Ale jsem neprůstřelný, nebo... Oh my god. Dlouhý, ostrý, smrtelný výkřik. Já mám horší smrtelný výkřiky. Hehehe. You are so dead. Bitch. Yamatai. Nech ty čáry, Mari. Vezmi si Laru. A co mám jako já to dělat? OK. Boom. That's it? Nothing more? Ještě určitě musí nějaká bitva hrozná. Co to sluší? What's happening? I'm here. You're safe now. It's okay. You're safe now. It's okay. You saved me. I knew you would. Nespoň chodí ty holky na... I made you a promise. Let's get you home. Oh lol, that's awesome. Yeah. Is that really over? Já budu brečet. Jestli to konec, tak já budu brečet. Já brečím. I'm crying right now. Jestli to konec, tak jsem fakt ráda, že jsem to nestřihla. Fakt že jo. There's Laura! She's got Sam. She did it. I'm gonna be cry. I think she's going to be okay. Ale má v sobě část Hamatai. Hamachiko. I know it's Minova. We can go now. All right, let's get the hell out of here. That's weird. I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand. Teď by se to mohla ztroskotat a sežrat je žralot. Pipík. Dračí trojúhelníky jižně od Japonska, den neznámý, 6:15 ráno. What the fuck? Need anything? Don't really know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. No, to nechceš, chlapče, to nechceš. Anyway, we'll be home soon. Jak to? Jako kam pojede jako? Ještě to fakt bázen ta Lara. Ok, tak Survivor is born. A tohle byla asi konec. Určitě to byl konec. Doufám, že se vám to ten let's play líbil.
be. Hope you have enjoyed playing Tomb Raider, jo? Užila jsem si to a myslela jsem si, že ten konec nedám a ono to nebylo zase tak těžký, jakože to skoro vůbec nebylo těžký, protože ty zbraně byly vylepšený, tam vidíte chlapíky, který na tom asi pracovali. A wow, nemůžu věřit, že to je za mnou. OK, mějte se úžasně skvěle, krásně, dejte mi palce nahoru. Ahoj, ahoj.